Hele, mám pro tebe tohle. Oh, yes. Masos. Oh, tak vlastně jako doplazit na oh, yeah. Čau lidi, tady Porty, já jsem dalšího videa z Gerys Modu, tentokrát je to další díl ze série Guess Who a je tady se mnou Ogi, Mory z kanálu Morves a Prof. Čau. Budu moc rád, když u tady toho videa zanecháte like. A co myslíte? Zkusíte u tady toho videa hypnout 5000 lajků? Já v to budu doufat a užijte si video. Jak jste si mohli všimnout, je to na téma Simpsonovi a jak se můžete taky všimnout, tak Prof má úplně tady odřízlou hlavu, čum to normálně. Napište normálně do komentářů hashtag Homer bez mozku, protože on je bez mozku, ale napište to bez mezer. A my teď jdeme najít tady Moryho s Ogi a kdo se chce dostat tam dovnitř? Aha, tak já jsem si myslel, že to je někdo z vás. Stejný, ty vole. Hele, kdo pak je tady? Počkej, oni Ogi, že to seš ty a seš sekla? Je. Ogi, že jo? Ne, není to Ogi. Já už jsem se odsekla. What? To není Ogi. Ale byla krásný den. Seknutá, ale už když držíte kv a zmachnete nějaký číslo, nebo no číslo, tak jakoby zatancujete, takže to udělejte prosím teďkon. Co to? To je teraz až moc nápadne. No tak, dělejte. Kde pak jste? Dál. Udělejte to, udělal to někdo? Já jsem to prostě neviděl, jo? Fakt to někdo udělal? Já nic neslyšel. Cože? Tak to neupočuješ. Ale ne, to nepotřebuješ vidět. Slyšet, ty musíš vidět, co já jsem to robila, teraz to robím. Co dancing. Cože robíš? Co? Fakt to děláš? What? Ale ano, tam potřeboval jsem na někdo. Hej, ta ryba s třeba lukama je fakt, ty vole. Cože? Jako nějaký Leonardo se na mě pozeral, jako tancujem, ale neviděl. Aha, no tak to jsem... Pane bože, já to vůbec tady smějeme. Normálně druhá světová tady, hele. Hej, Porty, já jsem úplně ztracenej. Tak se najdi, ty vole, najdi se. Prosím, ať je to on. Mori, zatancuj. To nebyl on! To nebyl on! Děláte si srandu! Děláte si srandu! Zatancujem ti. Já ji vidím, já ji vidím, tam za těma dev barelama. Rovně, doprava, a nějaká Líza tam tancuje, vidíš, jak tancuje? Nevidím! Je, tady ta, a tady ta, tady ta Líza, to je ona, dělej, dej, to je ona. Je krásný den. Dělej, zničí, nice. Nie. Hej, Mory, teďko zatancuj ty. Jako s holkou takhle s páčidlem jako hoši, že se nestydíte. Hej, jako. Slyšíš, musíš taky zatancovat. To je úplně hrubé na mě. Letím, vole, ne? Co letíš, vole, dej kvéčko a zmáčkni něco. Ty jsi vůbec slepej. Hej, oni jsou... Oni tancujou? On tancuje nebo něco? Já ho nevidím. Já ho taky nevidím, já totiž spektuju tebe. No totiž pro fuplej kokot. Rasistický to bylo moc? Hej, to bylo rasistický, to bylo jenom spoustý. Hej, ale tady ta ryba s třema očima se mi fakt nelíbí. Ryba s tře... co? Ona je tamhle vidět úplně na dálku, on tě jenom bejtí, on jí může vidět úplně z dálky, víš co? Já podle mě vím, kdo to je. Hej, to je sranda, ale. Čumu na něho. To není on, kámo. No. What? A co jsi byl, kámo? Nebyl tam? Počkej, já ještě žiju? No, ty už jsi přežil, ty už žije, ty konec hry. Já jsem byl Líza, aha. Tentokrát se jdeme s Profem schovávat, ty jsi to, ty jsi... Hej, tak já zůstanu takhle, Já jsem Bart. Já jsem černý. Já vím, co uděláme, mám úplně super speciální efekt, jinak jestli to nevíte, tak můžete použít speciální útok vpravo dole. Ho máte označené. Ježiši, já jsem tady těch speci... Fakt, super. Co se super? Já jsem tě úplně ztratil. Já jsem tě ztratil. Fakt? Co? Ty jsi mě ztratil, teď my se ale nepotřebujeme najít. Dobrý, hej, co děláš, Rink? Já vůbec netuším, co... Hello. OK, jdeme na to. Hej, jak je to tady ale úplně zabugovaný, ne? Jo, moc. Úplně tam jsou dva lidi na sobě, nebo jsi to ty náhodou, no? Ne, to jsi vy? Nebyl. Jseš ty, že jo? Kdo, já? Že to je on. Ne, to nejsem já, ta Líza, co čumí do toho koše. To nejsem já, a to vedle není pro. Jsi seš to ty. Dobrý, odjel jsem pryč. Kamera, to mám úplně udeřit. Tak udeř. Počkej, já můžu normálně vystřelit jako... No ono, když střelíš do nesprávnýho, tak ti to sebere HPčka. Aha, okej. No. Jak jsou na ně. Já chci fakt najít Profa. On jako může být za něma, za hej, hej, běžte k sobě vy dva, idioti. Ne, a čekujte. Počkej, ne.
To... Aha, OK. Aha, já jsem se tě vás zabiju, tak nic. OK. To se nepovedlo. To ti nevyšlo. Ty, co? Hej, už vím, co dělá ten Shrink. On mě zatancujte, zatancujte. Mám se tancovat? Jo, tancuj, tancuj. Tancuj, tancuj, vykrůcaj, tak počkejte, já se musím odbugnout, protože já jsem bugl. Aj, já jsem bugl. Dobrý, dobrý, tancuju. Tančím, taky, tančím. Taky tancuju. Ne, tancuji! Ale jo! Ježiši! Jako ještě volu Petr, kdyby se odbugněm, že? Kámo, ty jsi... Prej, tancuj! Zmáčky, hej kámo, zmáčky pravidla šitko myši. Já už jsem to použil. Prečo jsem to bugl? A máš další, ale? Nemám. Máš další, já to nevidím vpravo dole. Ty jsi zase udělala, pro boha. Tancuju, ty fakt nemáš mozek, jak koukám. Tancuju, halo. To ta Líza, to nie je. Koukej na ně, kde ví. To je to masas. Užívám si to tady taky krásně, ne? Co jsi dělá? O, super, že moc takový takový. Ona je retardovaná, kámo. What? To nedávej mi, vole. Kde jste? Wave. Zatancuj. Tady. Profi. Tancuju. Tancuješ? Jo, tančí. Pohni se trošku, ať je adrenalínek. Hej, vy máte ale ještě 3 minuty, strašně moc času na to máte. Au. Úplně miliardu let na to máte. Hej, proč víš, že jsi tady ten takovej ten divný kluk, který furt do těch dveří? Co? Určitě ty. Tady Bart buglej do dveří. Ježišmarja. Víš? Pane, kámo, proč jsi, hej, měl jsi přestat tančit u mě. Jak si ke mně otočil zádu, ne? Tentokrát jsme na řadě já a Porty. V čem? V honí? V hledání, jo, kámo, těsně vedle, těsně vedle, co tady? Hej, já normálně přísahám ty normálně. Úplně creepy, jako máte prostě tě hlavy bez mozgu. Ale je to creepy? To je nejhorší. To je creepy. Ono je docela creepy to, že oni se normálně hýbou a zastaví se a ty si myslíš, že to je on a ty ho trefíš a nic, tyho. Jo. Zatancujte. Ono se dá docela lehce poznat, kdo je. Gangbang Beast. Koukejte, jako... já na to mám oči, počkej. Jo, že mám oči, metr v hodně. Ne? Ty vole, cože? A ty stančil, nebo co jsi dělal? Cože? Jo. Ne. Metr od tebe, jo. Blbost, tak byl za mnou nebo něco? Tak ale co? Hej, Oki, zatanči. Ako, já to mám těž taky super spot. Oki, zatanči. Dneska je krásný den. Tancujem. Tancuj, vykrucaj. Tancuj, vykrucaj! Ahoj! Uhni. Dobrý, OG je mrtvá! Ne. Co? Kámo, ty jsi zabil někoho úplně nevinnýho! Ale tancovalo! Teď ta skrvá celá Líza, jak tady teď je. Co? To je zvuka tam Líza právě. Jaká ty numaj, kde je? Zatancujte. Zatancuj nám, ty hajzlíku. Tancuješ? Jo. Fakt? Jo. Jo, tancuje. A vy ho nevidíte. Musí být, ty vole, někde na tvojí straně musí být, ty vole. Kámo, ne, oni jsou tady úplně hnusně nějaký. Či víš, že je to oba? No. Či je to? No, lebo já jsem byla bugnutá, začala jsem tancovat, a tak jsem teda viděl. Já jsem tady, že někoho buglej! Ten, co tam střela bez toho mozgu? Ne. Leonardo. Ne, ne, já jsem buglej! Já jsem tady buglej. OK. To! A já jsem teďkom buglej jako roli. Hej, zatancuj. Tancuješ? Tancuju. Fakt? Jo. Já myslím, že ne. Já jsem tady brutálně buglej. Já to vidím. Pane bože! No super, odbudil jsem se, to jinak nešlo, že jo? Čuva, teďko mám mozek v pohodě, teďko má dobrou hlavu. Jdeme se schovat s profem a tentokrát ne, umřem, jo. Možná. Jak přestaneš tancovat? Odklikneš nebo nějak... Ne, vyskočíš. Dá se to odkliknout. Ne, nemůžeš. Nedá se zakázaný. To. Dá? Změníš se za někoho jinýho, no super, dobrý nápad. Tady fakt máš na výběr, jako v koho se změnit, po? No, jsi tady taky? Změnit. Jsi tady taky? No, já jsem tě viděl tady to. Jsi ty, že jo, tohle. Ty vyskočím. No, jo, vidím tě, počkej, já tě vidím, já jsem teď přímo za tebou.
je to úplně. Hej, co je tohle? Hej, pojď za mnou, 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 pojď za mnou. Já to blokuju tě. A za mnou, a pojď za mnou. Jdi za mnou. Tady? To. Hej, Oki se nemůže, nemohla hejvat chvilku. No, viděla jsem. Co? Hej, to čo je? Co to bylo? Profe, to jsi udělal ty? Jo, co je? Co jsem udělal? Jaký flash? Flash? To nebyl můj flash? Zatancuj. Mám zatančit? Jo, tancujte. Tak dobře, udělám vám nějaký gesto. Jo, dělám hezký, sexy pohyby. A už jsem je dodělal. Tak počkej, ještě něco udělám, něco hezkýho. Ještě dobrý. Vidím. Prof určitě netancuje, to je úplně vidět. Tancuju. Ne. Já jsem měl přestat tančit, chápeš? Nebo prostě pozovat, ona tam pozuje úplně jak nějaká manekinka, ty vole. Já ti viděl půlku těla v tom, keři. To je prostě Bart, tady bahla ho mu trčí zo zemi. Ježiš, profíku. A tu je Bart z kríku. Profíku. Čupa to, teď mám přestat tančit. Počkej, já tě nevidím, ukáž. Jak jsi přestal tančit? Já samo. Já samo. Já vám poradím, já jsem v jednom houfu. Já jsem Líza. A je úplně mimo vás. To je velký. Dobře, profe. Dobře se takhle lochtá. Tančím. Hej, kámo, koukni se vlevo dole, jak vypadá ta tvoje držka, má tata. Vidíš to? Úplně, otevřete pusu a u zubaře takhle otevřeš hubu a tam čelisti. Cože? Vy fakt nevidíte, když jsem tancoval před vámi, teďka na mě jeden čumí. Nečum na mě, halo, pojď pryč. No ale. Čum na ně, jak jsem úplně zmatený. Hej, jak má tady za krvavou hlavu u tebe? Vidím. Dívej, jo. Tak budou hýdat krvavou Lízu. Hledat. Jak úplně jeden, úplně do songu, který tam není. Který úplně do songu. Nějaký bait iba. Tancujeme na tyho songy. Na. Na game over. No asi fajzlu asi. Ne. Já to nikoho nevidím, prostě. Cože? Já taky ne. Hej, co? Hej, máš nějaký speciální efekt novej, koukni se v provodole. Fakt? Ale on by ti tam nějaký měl přibít. Tancuj. Já fakt nevidím. Tancuješ? To je! Hej, ale vy si furt říkáte o ty tanečky, ale úplně furt non-stop. Já nic neříkám. Furt tanečky, on dotancuje a znovu tanečky. Ale nebyl to jisté. Ale my jsme hodný na vás. My to děláme. Nic neříkám, já nic neříkám. My to děláme od srdíčka. Je tady další kolo, další chytání. Aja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 j
Mystika level Mori, Ale vidím profa. Proč je tady ten Homer červený? No protože prof má ty krámiky. Hej, já přísám, že... Cože? What? Já jsem tak úplně teďko mimo. Hej, oni jsou úplně to? Počkej, ale ono se dá, ono se dá, ale celkem, ono se dá někdy poznat. Tak snaží. Takže to fakt ne. Hej, ale ono se někdy dá strašně dobře poznat. What? What? To co se stalo? Já jsem tam viděl Buglí Hobarta a já myslím, že to je on. Ale dobře, ještě teďko, zatancujte oba dva, prosím. Tancujte. Co? Co? Proč tancujou všichni, do prdele? Proč tancujou všichni? Co to je? Co to bylo? Tak tancovali jsme. Co? Já jsem dal ten speciální útok, nebo co to bylo? Cože? No. Já jsem něco zmáčknul a ono něco bouchlo a pak... Ježiši, hej, tak zatancujte znova. Já jsem robila tu speciální schopnost. Tancujete? Jo. Vlastně tancujete? Jo. Dobrý, dobrý. O, kde seš? Co seš? Kdo seš? Jo. Já vím, že seš tohle, já jsem jenom nechtěla, aby ses hejbal. Forte, ty ses úplně zasmál jako Bart Simpson. To mi furt píšete do komentářů. To není fair. Cože? Proč tam musíte dát do náhodných lidí? Kámo, on tačil nějaký NPC, já random, cripple. Já to mám úplně nervy. A nevím. Nevím, protože jsi normální. Já nevím, já to vůbec netuším. Já taky nevím. Hele, já vám napovím, já vám napovím, že jsem Líza, OK? Já jsem taky. Děkujem, fakt. Super jo. Nápověda. Ti příště mám taky, jo? Abys věděl.
Kámo, ne, ne. Ale dobré. A kámo, ne, ne. Kámo? No. To je za zvuky. Co? Zůstaň tady, stůj. Buď tady, nic nedělej, profe. To dělají zvuky. Užívej života. To je dokonalý. Zvuky, kámo, to je dokonalý tady, oni nás nenajdou mezi těma lidma. Zvuky nedělej na ty kašly. Já vůbec nechápem, že vás mám rozpoznat. Já jsem já jsem tušil, ale jako nechci střílet. Ty jsi se smál jak SpongeBob, anebo jak to, nějaká brůzka. Já zkusím použít speciální útok. What the fuck? What? Ty jsi se rewindnul jak kdyby. Jak Tracy to vrátí z Overwatchi, jo. A co je tohle, co je tohle? What? Hej, to je boží. Co? Já vůbec nic nevidím, jako. Ani já nic nevidím. Dobrý, už jsem viditelný, už si můžete zase vidět opět. No řekněte, až budete chtít zatancovat. Já vám poradím, okay. jsme u cedule. Ne s těma rybama, ale s druhým. Ticho, ne to, držbu, vy tady. Ne, ty jsi ocas! Já ty jsi takový idiot, profe! Ne. Co? Já vás vidím! Jste! Za plotem! Jo. Za plotem je dobrý film. Já počkej, jo. Počkej, máme 3,5 minuty. Proč jsme ukazovali, kde jste? Hej, ako ty jsi idiot, ty jsi to ukazoval. Neukazoval. Ale já jsem vlastně nějak viděla, že tam prostě skáče nějaká... Dej mi bombu. Kámo, počkej. Máš bombu? Co úplně to? Koukej na něco, dělaj. Hezky! Už tam je! Zap to! Za ty zvířata. Kámo! Ne! Ty vole! Profe, kdybys ty byl takovej kreten a neskákal tam jak žalud, tak bysme to mohli dát, ty jsi úplně pocat. Hezky, okej. Ale mě zaslali na to, že povedal, ty jsi demen. Za tou cedulou. Ty jsi demen, kámo. Ale co bylo nejlepší, ono nám totiž jako skrz ty textury byly vidět skoro vlasy. A další kolo, další hra. La. Viděl jsi to? To není fér. On je buglej. Ahoj, to jsi ty? Nejseš to ty. Hej, tady ta Líza v tom. Ne, to není buglý takhle. Pane bože, chudě to Líza. Já není problém, že ani nemůžu dělat tanečky, jako jo. To jste to urobili. Jo, tanečky můžeš dělat. Nemůžu, fakt ne, nemůžu. Můžeš. Lítám teď na to. A řekni, co seš. Už můžu, dobrý. Řekni, co seš. A řekni, co seš, halo, slyšíš, idiote? Jsem Líza, vole. Vole, odpovídej trochu, já ti dám facku loket, nebudu jim jiný víc příště, idiote. Oni jsou... Já jsem prostě žejma. Ne. Dyť, proč ta bomba bouchla tak blízko? Kámo, tam jak jste se spavnuli, tak tam někde je. Dobrý. Můžete tancovat? Tancuj. Dobrý. Tancujete, prosím? Máme tancovat? Dej, tancuju. Okay, nevidíš mě, já to nejsem. Za tebou. To nejsem já, vole. Dělej, dej mu. Já ho poznám, on má zgromový ksicht. Oh, nice. Oj, To není fér. Já najdu Ogi, ona byla prej za mnou. Ty máš úplně tu hlavu, to je úplně otřesný, kámo. To je úplně cringe. Propadlo. Mí propadne čelo, ale co? Ogi. Ogi, zatanči. Tancujem? OK, zatancujem, je to problém, je rogi. Tancujem tu před tebou. A už ne. A už ano, a už ne. A... Ale tancuj furt? Co? Já tancujem stále? Ale on poprosil točený indě. Profe. On se prostě točil. Profe. Co? Prostě je tam něco, tak tam jesom. Tak to povím asi. Tak ale cože? On bude tady. Ne. Co? Ale já jsem kde byla prostě za tebou kecí. Dámy, pánové, děvčata, chlapci, tentokrát, jak jste si mohli všimnout, tak tady jsou jenom Bartové. A víte, kolik jich to přesně je? Kdybyste je chtěli spočítat, tak je můžete spočítat a můžete si ověřit, že jich je tady přesně 100. S náma je to možná 102, ale... To? NPCček by tady mělo být 100, takže 100 Bartů Simpsonů tady je v... takovýhle krásný čtvrti ve Springfieldu, která je takhle uzavřená, protože já nevím proč, ale je to tak. Protože důvody? Protože život? Protože... co? Protože život. Protože život. Hej, těch Bartů je strašně moc, já se sám ztrácím, ty vole. No. Jak se můžeš ztrácet, ty mi vysvětli. To je normální. To je on. To je on! Co? Kdo?
jde. Tak ní, ale já jsem prostě do něho střelila a jí se to neubralo. Viděl jsem ho, viděl jsem ho. To je úplně retardovaný, to čo je? To je úplně retardovaný. Dobrý, tak nic. Profe, vidíš mě? Vidím ohně, jak čím. Hej, ale ten jde tvár. Hej, profe! Byl úplně retardovaný. Kde jsi, party? Co to bylo? Vidíš mě? Vidíš mě? Ne. Nalevo, nalevo, nalevo. Jak nalevo? No, od střechy. Od střechy. To je růžové. Nalevo. Co? Co? Kam proč jsi řekl, že jsem na té růžové střeše? Počkej. Proč jsi to řekl? No, já jsem... Dobrý, skočil jsem dolů. Tady jsem u tebe. Neskočil, u tebe jsem, profe, tancuju, tady u tebe, profe, vidíš mě, poznáš mě? Já jsem úplně smetěná. Profe, poznáš mě? Halo. Halo? Jo, jsi to ty, dobrý, mám u tebe nickname. To je to. To je strašný. Co? Počkej, jak? Já jsem úplně smetěná. Počkej, cože, brdy? What the fuck? Já už vás vidím oba. Zatancujte. Ok, a teď ti to muselo dojít. Teď ti to prosím tě muselo dojít. Prosím. No. Já to urobím jinak. Dobré. Já už jsem utekl, odsaď pryč. Neskákej za ten plot. Ty jsi za plotem, profe? Jo. Fakt? Jo, je. Je? Jo, je tam. Jsi za plotem nebo ne? Nejsem. Jsi tady, ty retardé, teď tě vidím u sebe. Ona skočila za plot! Jo. Ne! Jak to, že jsi nevšimla do prdele, já jsem zkoušel takovou psychickou úplně, ale Ogi, ty se teďko nedostaneš zpátky, co budeš dělat? Je tam i prof určitě, to tam byl. Profe, nelez tam, ona se nedostane zpátky, já chápeš? Já čekám, až si mě všimne na té střeše. Jak jsi to řekl, že já jsem na střeše? A proč jsi ty idioty říkal, že jsem na střeše? Neříkal, ona nevěděla, že jsem na střeše. Ale ty jsi o mě říkal, že jsem na střeše. Bacha, ona to vidí! Ticho! Hoď tam granát! Ale mám pro tebe tohle. Bacha, je u tebe! Uteč! Já jsem myslela, že ho jakože zabije ten granát, ale ono nič. Profe, úplně uteč dopryč, ať vyhraje, ještě ne. Tam ne. Masos. Togi, vyskoč! Jak? Zachraň svůj život! Ale z toho nejde! Koukej, nad sebou! Možný HPčka, uteč, profe, uteč, ty pryč! 4 HPčka má! Jak vypadáš? Zůstaň tady. Kámo, uteč, je tě vidět. Jazo, hezky! Kámo, já jsem chtěl využít. Takovou bych ti nalískal. Takže pokud se vám tady to video líbilo, tak můžete dát like, popis se videa a budete mít odkaz na merch, na sociální sítě, na kanály tady těch všech šulínů. Já se na vás budu těšit do dalšího videa, můžete se podívat na předchozí videa a zatím čus. Čus. Ahoj. Já boj.